Zdravím všichni smažky a smažáčky, vítám vás u dalšího doktora smrt. Doktor smrt, ano. Jo, hral jsem velmi hodně v offscreenu a máme level 20, což znamená, že můžeme konečně odemknout jedinou věc, kterou každý dealer doopravdy potřebuje na to, aby uspokojil své klienty, který chtějí nějaký trapný, lehký drogy. Ne, my jim tam počoupneme heroin. Máme odemčený heroin. Jo, akorát ho nechceme prodávat samotné, jo, protože nechceme lidi, kteří chtějí tvrdou drogu, dostanou tvrdou drogu. Ne. To by nebyla žádná sranda. Pojďme rovnou udělat Eddieho objednávku. Kolik máme limit? 5600. Kolik mi za to nabídneš? Tady dáme 300 gramů, no dobře. Za 200 gramů heráku nám bude stačit na to, aby jsme pár lidí vyzabíjeli. Samozřejmě ještě to není fentanyl, jo, ještě to není ta nejsilnější dobrota, ale myslím si, že tohle bude snad stačit, aby jsme pár lidí sejmuli. Teď by to chtělo nějaký větší objednávky, takže bychom měli asi začít vyřizovat, jak dlouho bude trvat tohle, 5,5 hodiny. OK, dlužíme Eddiemu, 6000 mu dlužím, damn. No, tak já robím tady nějaký běžný objednávky. Tak tady máš šéfe. Užij si to, to je jedna z posledních, co tě snad nepoloží. Člověk připomíná, už jsem dostatečně level na to, abych se dostal k psychedelickému gangu. Já jsem mezi tím ve volném čase tady vysadil nějaký kytky, protože jsem říkal, že budu potřebovat vydělat peníze. No, tomu psychedelickému gangu bychom mohli prodat nějaký vypěstovaný kytky, abychom si vydělali na novou lokalitu a lepší vybavení, protože ono jakoby, myslel jsem, že uvařit koktejl, který zabíjí lidi, není zase taková sranda. To by to bylo řeklo. Lidi toho vydrží mnohem víc, než si myslíte, to je strašný, ono se jako někoho fakt reálně jako zabít není easy. Jo, tady jsou kočky moje, ale mají teprve 24%, takže to bude ještě chvilku trvat. Tak tady máš peníze, jak se to... Tak ok, přijel mi nový balíček, tady máme 200, 400 gramů amfetaminu, 200 gramů heroinu. A přemýšlím, jestli to jako rovnou neroztrhnou ty balíčky do batohu a prostě nedávat to lidem takhle. Čau, ty jsi vzorek zdarma? Není problém, rovna tady máme nějaký raketový palivo, to se žert. No ale máme úplně miliardu objednávek. Problém je, že já bych potřeboval lepší věci na míchání. Fakt můj problém je, že jako já to míchání dělám v malých množstvích. Myslím, že se s tím ještě chvilku vystačím, ale velmi brzy pro mě to koupit. Takže hele, tady máme amfetamin, heroin. Super. Já tady mám mimochodem ještě 98 gramů kokainu. Já přemýšlím, jenom si to, můžu to přemístit. Mně líbí to umístění, tak lepší. Tady mám nějaký piko nadrcený, bože, tady mám tak random věci. Prací prášek, ibuprofen, jo, koupil jsem se Viagru, už jsem začal dávat do toho mixu Viagru, protože Viagra tomu taky dává smrtelnost. No a hele, pojďme se teda podívat, kolik tady máme objednávek, protože jich bude dost. 13 gramů speedu, 13 gramů speedu, 9 gramů speedu. OK, uvidíme, jestli to ty lidi sejme. Tohle mi chce dělat dealera. Nope, pane, ty máš jiný osud, jo, já nevím, jestli to uvědomuješ, ale ty jsi doslova NPCčko ve hře. Kdo mi volá? Jo, Laba Jena chce, abych přes něj díloval kokain. Jako to je hodně peněz. To je hodně dobrých peněz, no, bychom mohli zajít. Ale pro teď nás zajímá, jestli dokážeme uvařit něco smrtelného. Takže my musíme přidat 100 a ne jenom 100, ale 105 gramů amfetaminu, protože to vychází na 70% mixu a mám pocit, že když jim dáváte pod 70%, oni to od vás přestanou brát. Teďko, tam dáme kolik? 25 gramů heroinu. To zní dobře. Dáme tam tady 4,7 gramů pika, tam máme prací prášek, tak solidní 4 gramy, sůl tam dáme 2 gramy, jenom ať tam máme všechno, ibuprofen 3 gramy a Viagra zbytek. Krásný, já bych řekl krásný mix. Jmenujeme to žádný šmečko, kámo. Já, ani se nechcete dívat, kolik v tom je látek. prostě to je něco. Ok, jdem si mimochodem tady namlít, tak krystal meth, no a hele, tohle bude nádherný, já jdu přijímat první předobjednávky. Na naší lahodinku, šmakotinku. Já doufám, že tam toho heroinu není málo. Případně, ale když nebudou padat, tak můžeme dát víc. Tak jo, to je hodně objednávek, takže 10. Tak uvidíme. Vydáváme se na výpravu. Já tak doufám, že tohle přinese konečně nějaký ovoce, kámo, protože tuhle jako válku proti drogám vedu už fakt dlouho a musím říct, že mi to zatím to jako nepřineslo žádný extra výsledky. Že doufám, že konečně tohle ten krok něco udělá. Tady máš, pane. Tady hezky všichni vedle sebe, to je super. Jakoby pozitivní je, že když by nefungovalo to, že je to sejme, tak rozhodně bude fungovat to, že se to objednají znova, jo, protože ten herák jim fakt jako vytvoří závislost. Jo, tohle už byla asi 6. objednávka. Teď jsem nedostal žádný dobrý zprávy, ale uvidíme. Ještě tomu dáme čas, jo, oni možná ještě ani nestihli s tím produktem dojít domů. Paní, máte fakt dobrou čepku. Fakt dobrou. Když umřete, tak se o ní postarám, slibuju. Tak, krásný.
Mimochodem, policajti by po mně teďko teoreticky neměli jít, dokud nezačnu dělat ty questy toho Bajeny. A kdo to je? It's Ron, jsem to já, jsem špatný dveře, jo. Já teďko ještě nemám totiž od těch svých klientů zprávu, jak se tam správně dostat, já jsem se ještě poptávat svých klientů, já myslím, že tam můžu prostě vlíst. Schválně, budou po mně teďko? A oni po mně fakt nejdou, kámo, to je skvělý. Mi neříkej, že fakt musím čekat na fentanyl. No tak, já jsem myslel, že tohle bude jednoduché. To říkal, myslíte si, že máte jednu substanci, místo toho máte druhou? To přece nemůže skončit dobře, ty lidi jsou v pohodě. Oh, to je strašný. Teď koukám, že jsem Viagru zvolil špatně. Já potřebuju ibuprofen, paracetamol a Nebilanex, takže jo, tohle je to, co musíme napravit v tom našem mixu. Heroin je v pořádku a pak samozřejmě fentanyl bude super, ale ten ještě nemáme. Jo, dobrý, tak jo, ale pořád se ještě učíme. Kde máš, pane? Další? Jo, to je skvělý, můžeme probíhat tady, nikdo nic neřeší. 4 gramy kokainu, na ty jsem hodnej, to jsem ještě nemixoval. Mimochodem, tady jsou skřínky, kde se dá něco jako depozitovat. Třeba můžeme něco uložit, přidat. No, tak jsem zvědavý, co nám to bude pěná, to bude asi až později, takže budeme prát prachy, nevím. Další. Level 21, nice. Chodem, taky se tady objevilo tohle. To bys nevím, Steve Klein, kdo to je? Dobrý den, pane. Dokumenty, prosím. Tady máš. Pouze obyvatele sektoru C. Jak se můžu stát obyvatelem? Musíš tam žít, ne? OK. Dá se tam doopravdy dostat? Jako působí to tak? Jsem ani nevěděl, že tady jsou úplně nový lokality. No, to je jedno, ale to znamená, že máme víc míst na to si udělat zabíjecí reputaci. Ale teďka musíme do lékárny a nakoupit ty věci, které jsou smrtelné. Bože, tohle. Čau, chlape, čau, Jamie. Třeba jako medicínku. Takže Nebilanex, 20 gramů za 120, to je drahý. Ale co mám dělat? Tak kolik vrám? 20 gramů, 40 gramů. 60 gramů. Kamu, další mix už musí být zabíjecí. A paracetamol, jasně. Paracetamol, tady 60 gramů. Paracetamol, Nebilanex a ibuprofen. Pro jistotu koupíme ještě trochu ibuprofenu. Tak kamo, jestli už tím na naší společnost nezbavíme drog, tak nevím čím. To je jak kdyby ty lidi fakt chtěli brát drogy. To je jak kdyby jako jsem já za ně nemohl rozhodovat, co je pro ně dobrý. To je zvrácený. $500, bože, je to válka proti drogám, no to musí být drahý. Tak ještě ono určitě 600, takže si ještě koupíme tady za $200 malý elektrický mixer, který zvládne, tady main apartment, který zvládne mixovat až do 400 gramů a ne do 150 a nebude nám to už ztrácet matro. Tak tady dáme náš mixer, takhle bum. Tak jdeme tady udělat něco pořádně kvalitního, takže 100 gramů amfetaminu, 200 gramů amfetaminu, to je 50%. Já přemýšlím, jestli chci udělat nějaký humus, protože nechci zároveň potěšit, ne, budeme dělat humáč. Kolik potřeba, aby to bylo 70%? 280 gramů, OK. A nebo víte co, budeme mít dva mixy. Lidi, kteří budou závislí, tak těm budeme dávat už tohle ten jako humáč, OK. 100 gramů heroinu. Tak, tady dáme všechny naše nově nakoupený drogenzy. Kuku, jsem vykoupil lékárnu, fakt jako. Jsem měl koupit ještě nějaký ten drtič. Tak, ibuprofen je teda velmi deadly. Crystal meth, OK, může být. Tak začneme Nebilanex. Mám tady víc balení, tady Nebilanex, 40 gramů. Přidáme tam teda prací prášek taky. Takže 40 gramů Nebilanexu a zbytek paracetamol. Tam paracetamol, ibuprofen, jsou tam všechny věci, které u sebe mají, že jsou dangerous nebo deadly. Že napíšeme Adios Mix 1.0. Tak jo, 400 gramů, počkej, cože v tom byla, jsem se nestihl podívat, ale to všechno. Tak jo, Adios Mix. Je tady, takže jdeme vzít naše první předobjednávky, snad už tyhle budou fungovat. Počkej nám žádnou? Aha, nevadí, pohoda, hora, počkáme si. A OK, já jsem strašně dlouho čekal na objednávku, říkal jsem si, proč žádná nepřichází, teď mi došlo, že je to kvůli tomu, že já musím prvně vyřešit ten biznis s tím mafošem. Okidoki, wow, co je tohle? To je hustý jak svině, Jesus Christ, lid, to je nový, oni se přidali na moje kamery do tohohle sektoru, že můžete probíhat jenom nějakýma místama a to vypadá strašně hezky. Si myslím, že jako jestli tady vám budou pobíhat světovaný lidi po městě, tak první to udělají, že půjdou za tím světýlkem. A necklace, prodáme. Tak jo, šéfe, pojď to probrat, blablabla. No tohle všechno je roztomilý, ale teďka nemám čas na tohle, OK, kámo. Já přemýšlím, můžu mu to odmítnout? Zajímavé. Nelíbí se mu, když mu řekneš, že se nejsi jistý. Já jsem neříkal, že se nejsem jistý, já jsem říkal, že vložně nechci, jako, ale dobře, kámo. Mimochodem, teď už nemáme. Aha, vy to stejně musíte dodat. No tak to je úžasný.
A už nemáme policejní protekci, to je další problém, nevadí, proběhneme to spodem. No, mám fakt problém, nikdo mi neposílá objednávky i přesto, že už řeším koko, tím pádem musím asi prvně dořešit ty gang věci, ach jo. Tohle otrávný, dámo! Já tady mám svůj prostě úkol. Nemůžete mi do toho fušovat. Takže tady kokainům jedno. Tam se tady... To dělá batoh levitující. A okej, možná bych měl přestat s těma drogama. Každopádně, hopla. Krásný. Okej, musíme nakoupit nějaký nový dobroty. Jeden kovový kontejner a mlínek. Asi pro teď nepotřebujeme. Brzo budeme potřebovat sušičku, já přemýšlím, jestli teďko nám bude stačit ta malá. Ta má jenom 100 gramů a ta velká 300 gramů. No v obou případech to bude trvat věčnost, ale asi tam nemáme za tolik místa na to, abychom si mohli dovolit malou, že jo? Hopla, ty vole, pašování nikdy nebylo jednodušší. Tak, super, každý se tady můžeme udělat trochu pořádek, takže tady máme Adios Mix. A jdeme teda namixovat kokain pro Laba Jenu. Co mu do toho dáme? Něco, co nebude jako závadný. Bude to mít dobrou kvalitu. Já bych to asi říznul, hele, tady 20 gramů amfetaminu. A 12 gramů Viagry, já si myslím, že to bude dobrý. Tak, 4x. Páďo, a ještě nám tam jednička zbyla, tak to si dáme na cestu, až tam jsme rychle. O můj bože, ne. O, kámo, už máme nový objednávky. Oho, výborně, dobře, tak pojďme rychle vyřešit tohle. O, já jsem ztratil gangovou reputaci. Počkej, kam to mám dodat? Tady, ok, okay, let's go. Uiii, nic nedělá. Lap. Adios. Tak jo, tady pade, dobrý, hotovo, lux čus. A každopádně, tady máme jedno závisláka s 10, jedno závisláka s 11, a tady jenom teda 3, tak snad to bude OK, ale jo, nevím, dávat rovnou smrťáka. Takže 10, 11 a 3, kámo, a tohle už musí padnout. No, ty jsi proto přišla až ke mně domů. Ježíš, to je krásný, počkej. Ještě předtím, než odejdeš, tak bych potřeboval se tě zeptat na informace o psychedelikách tady. Nic, dobře, nevadí. Tak, zbohem, užij si to a kámo, tohle už musí zdraceně sakra fungovat. Co o psychedelikách, někde v sektoru A, dobře. Ty máš. Tak pane Goblin, vy se mnou jste od začátku, to hrozně cením. Od začátku až do konce. Adios, amigo. Miloval jsem tě jako svého klienta, takže vůbec. Oh, what the fuck. Kámo, ten mix byl doslova tak silný, že se stalo jako tohle. Halo? Tak jo, to zpátky, všechno rozdaný, protože se tady postaráme o naše tutísy, i když ono jako většinu času hezky prší, takže tohle snad není potřeba. A vy se jim opovažte ožírat, já vás tady slyším. Havraň parazitický. Pak nám tady bude lítat ty vole hromada Snoop Dogg ptáků, který nám budou požírat naše pečivo. To nebude dobrý. Sir. Kámo, oni doslova stali před mým bytem. Co mám dělat? Hey guys, možná jim způsobím epilepsii, když tohle budu dělat dost rychle a potom... Ne? Aaaaaaah! Oh, Ježiši Kriste. Kámo, oni si prostě objednávají znova. Já tomu nerozumím. Jak je máte zabít? Oni jsou fakt nesmrtelní. What the fuck? No tak hold jim to budem dál dodávat a uvidíme, co stane, no. Jako já jsem je možná už jako vycvičil na to, že... Vydrží úplně absurdní věci, ale tenhle ten Adios Mix by je definitivně měl sejmout, to jako... Pomoc, já jsem vytvořil na vrstý nesmrtelný monstra. Můžu to aspoň zdražit, když už nic, na 17 dolarů můžu. To se si někoho snažíte zabít a ještě mu to zdražujete. Jo, tady všichni máte, stále nikdo neumírá. Mám pocit, že ten jeden klient na začátku mi jako umřel jenom, aby mi ta hra ukázala, že to je možný, že to může stát, ale myslím, že nějak jako jinak toho docílit je fakt těžký. Oni si ani nestěžují na kvalitu, nic, ano. A hele, ne, už si stěžujou, no. Tak to je blbý, protože my nechceme, aby si stěžovali, navíc jsme toho umixovali fakt strašně moc. Shite. Yes! Victoria Isola se předávkovala, kámo. Zářez číslo 2. Vamos! Vamos!
Ježíš, já mám takovou radost, kámo. Konečně, zase o jednoho drogového uživatele na ulicích míň, jo. A nevím, jestli jste to nepochopil, ale tohle je jediný způsob, jak vyřešit drogy ve společnosti. Když si přečtete komentáře na novinky.cz, ty lidi tam na to přišli už dávno. Prostě, pokud máte nějaký lidi, kteří chtějí utíkat z reality, to řešení není tu realitu jim zlepšit, jo. Poskytnout jim nějakou psychickou podporu, nebo je dostat z tíživých situací životních, ve kterých se nachází. Ne, prostě musíte zabít. Buď je zavřete do vězení, nebo je zabijete. To jsou jediné dvě možnosti. Takže jsem fakt jako naštvaný tím, že ve společnosti vymýšlíme takový nesmysly, jako cokoliv jiného, než je prostě zabít, nedává smysl. Jo, musíme snížit cenu, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. Kámo, ježiš, jak tohle. To je dobrý den. Ok, budeme muset nakoupit sprej a jít se zlepšit reputaci skrz sprejování. 4 gramy co nejrychleji. Taky ne, jestli 4 gramy budou dost. Ty chceš 16 gramů pro své klienty, to je v pohodě. A kolikže si objednala tato? Ona zemřela po první dávce. Takže pozor, ono možná, když jsou závislí, tak bude těžší je zabít. Ale když to jsou nováčci, ale tohle má 3 gramy amfetaminu, zkusíme mu dát tu novou dávku. Zkusíme to, jo. 4 gramy, zkusíme to. Jako, hle, jí zabilo žádný šmečko a ne Adiosmix, takže ono to je taky jako těžký. Já si myslím, že ta smrtelnost toho Adiosmixu je v pořádku. Já tam přidám tam trochu amfetaminu, aby nenadávali na tu jako čistotu, na tu kvalitu. Takže zářez číslo 2, no, a teď budeme muset teda, muset expandovat, jako nebude to jednoduchý. Tady máš své dobroty. Tak Gino, hele, tobě rovnou vydám rovnou Adiosmix. A to je tvoje jeho první objednávka, tak uvidíme. Já totiž nevím, jestli můžete přijít o klienta. Jestli je jako možný prostě přijít o něj, takže řekneš, že už od vás nebude objednávat, protože je to špatný. Nebo jestli jediný způsob, jak ho zbavit zájmu o drogy, je, že ho prostě... OK, Donald Patata, z toho to nesejme, ale nelíbí se mu to, no. Mateusovi taky, ale stejně se objedná 18 gramů, já nevím. A jako dokud si to budete objednávat, já vám to dodám. To je velmi jednoduchý princip. Ojojojoj, ani nevím, kde jsou. Doslova ani nevím, kde jsou ty fízlíci. Ale blbý, protože tady zrovna nás čeká klient. To nevadí. Čau, Mateuši. Tady máš 13 gramů toho, co jsi posledně nechtěl. Uvidíme, co na to řekne tentokrát. No, tak nějak se sprayu a došlo mi, že teďko už můžeme spodívat na tuhletu questlinku. Hello, guys, pojďte si pokecat. Co je bypass, kámo? Oh, hustý, to můžeme zase i skipnout, pecka. Lidi jsou naštvaný z toho, co jim dodávám. Nelíbí, nelíbí, nelíbí. Jako oni mají na to právo být, já jim dodávám fakt sračky, ale... Boys, vás to má zabít. Jo, vy nemáte mít právo na to si stěžovat. Možná musím počkat na to, až se budu objednávat větší množství, nebo já fakt nevím. To je strašně super, co to je? To jsem nečekal. Dej mi to znova. Okej, okay, někdo je addicted, Chloe Bída. No, to je Bída teda, nového závisláka. Čekaj, to je ale zajímavý, protože Chloe Bída, se na to koukám dobře, tak je můj dealer. Takže on si z toho bere? Wow, okej. Okay. No nic, tak jdeme na další okružní jízdu. Rozdávání věcí a modlení se, že to dopadne tak, jak si přejem. Já mám novou verzi, mám Adiosmix 1.2, přidám do toho více víc amfetaminomu, aby prostě to pořád bylo zabíjecí, ale aby se mi lidi vrátili. Uvidíme, zda to bude fungovat, no. Koukej, tady jsou vedle sebe. Oh, to je tak nádherné. Já trochu podezřelá. Aha. On je za tohle velkou zdí, tak to není moc u sebe. Takže paní, jak jsou na tom naše krásky? 79%. OK, to bylo hotové. Mě by zajímalo, jestli je možný, protože vím, že vy můžete něco přimíchat i do trávy a potom jí prodávat jako mixlou. A si říkám, jestli bychom někoho mohli zapít marihuanou. Myslím, že by to teoreticky šlo. Kečink, další kečink. No tady někde. Tady jsou naše prachy. Ty kokos! Hezky, my jsme bohatý, máme přes 10 litrů. Let's go! Tak to jdeme vrátit Edimu, vrátit zpátky do běhu. No, takže hromada dalších kšeftů, ono to jako funguje. A dáme panové, vy si teďka určitě říkáte, Vedry, ty prostě neděláš nic pro to, aby doopravdy zmizely drogy z ulice. Já mám plán. OK, já mám plán. Já vím, že tohle, co děláme aktuálně, to tolik nefunguje. Nicméně já můžu udělat mnohem smrtelnější drogy, jenom proto budu potřebovat víc peněz a novou laborku, ve které to všechno umíchujeme, umixujeme
A začal bych prodávat taky něco jiného než speed, protože speed v základu není zas tak smrtelný. My potřebujeme něco, co je samo o sobě toxický, to znamená ideálně heroin třeba prodávat a ten zmixovat. A na to budeme potřebovat víc peněz, víc levelů, víc všeho. Což není problém, já to v screenu vygrandím, jo, udělám gangový věci, pak to můžeme příště rozjet, takže jo, myslím si, že budu potřebovat ještě víc času v screenu. Získali jsme dneska jednu oběť, to je, řekl bych, celkem úspěšný, se to je teda za 2 hodiny natáčení, ale, hele, lepší než nic, jo, hlavně, že máme nějaký výsledky, tady máš Eddie 9000, kolik nám zbyde? 2-2, no, není žádný zázrak. Zkusím vydělat nějaký peníze přes to pěstování. Jak říkám, si můžeme pořídit všechno, co jako doopravdy potřebujeme. Jenom se teda musíme dostat fakt do toho pořádného endgameu. Zkusím to vydávat častěji, než předtím jsem měl další pauzu, pardon. Já jsem měl své festivalové období, jo, byl Lady Troll tak podobně, takže proto nevycházely víc videa. Zřejmě chci si to kompletně užít, jenom se středit na tuhle část léta. Bylo to trochu nezodpovědný, ale hej, teď už zase budu vycházet videa. Ještě na nás čeká balíček, tak já ho jdu ještě rychle vyzvednout. Zde máme 200 gramů speedu, 300 gramů speedu, 350 gramů speedu, jo. Tak to už bude snad poslední, na tom zkusím ještě vydělat nějaký cash. Dělám nějaký mix, na který lidi nedržkujou, ale to bude poslední speed, co budeme objednávat. Ještě teda uděláme na objednávku, protože máme dodat kolik? 400 gramů kokainu, to znamená 300 pade objednáme. Jo, to bude asi rozumný. A jo, dáme, pro tohle video to bude všechno. Já chci poděkovat za sledování tohle videa. Mějte se krásně a zatím. Čau!